nastupuje sibirská husky, nastupuje dlouhosestý Bernardín, nastupuje aljašský malamut, další aljašský malamut, entlebušský salašnický pes Shih Tzu, čínský chocholatý pes osrstěná varieta, Sharpei, čínský chocholatý pes také lahutěnka, vypadá to na pekiňáka, další pekingský palácový psík, tibetský teriér, malý knírač pepř a sůl, velký černý knírač, další tibetský teriér, vypadá to ještě, že přijde bišonek, basenji a druhý basenji. Takže vypadá to, když ještě jeden, nebo ne? Nevím, uvidíme. Ještě nějaký dorostenec? Ano, takže Tosa. Takže Tosa, tak sice nakonec, ale zařaďte se tam, paní rozhodčí si vás také prohlédne. Takže dorostence máme v kruhu a já prosím, abyste se po skupinách FCI chystali juniorští vítězové plemené. Mám ještě baskotlanský špic do dorostenců. Abych pravdu řekla, je to plemeno, které já osobně vidím poprvé, takže Shih Tzu, pekingský palácový psík, tak a máme tady ještě Tosu. Tosa se přesune dopředu a všem ostatním potleskem poděkujeme. Obrovský potles si zaslouží, zase zmokli, ale stále vytrvali. Bullmastiff, aljašský malamut, Shih Tzu a pekingský palácový psík. Dorostenci naději plemené. Takže děkujeme ještě Bullmastiffovi a děkujeme aljašskému malamutovi. Máme tady 3 finalisty. Místo pro pekingského palácového psíka, druhé místo pro Tosa Inu a vítězem se stává zástupce plemene Shih Tzu. Blahopřejeme!